Fokus Jeruzalém. Televizní magazín z Izraele. Polarizující politička. Rozhovor s ministryní spravedlnosti Ayelet Shaked. Proč jste se rozhodla pro politiku a nezůstala u Texas Instruments? O politiku jsem se vášnivě zajímala už dřív. Studovala jsem obor elektrotechniky a stala se inženýrkou, protože jsem věděla, že je to vynikající povolání. S dobrými vyhlídkami. V srdci jsem ale vždy byla političkou. Když se jednalo o odchodu Izraele z pásma Gazy, byla jsem proti tomu a pokládala jsem takový krok za nebezpečný. Když to Ariel Sharon přesto učinil, bylo na čase, abych vstoupila do politiky. Jaké jsou vaše osobní cíle ve funkci ministryně spravedlnosti a tady v Knesetu? Chtěla bych, aby se z Izraele stalo bezpečné místo a silná země. Máme velmi výkonnou ekonomiku. Podporuji volné tržní hospodářství s liberálními hodnotami. Z hospodářského hlediska je mým cílem i nadále posilovat naši situaci a ještě ji vylepšovat tím, že budeme rozšiřovat trhy, jak je to jen možné. Pokud jde o národnost a sionismus, chtěla bych jejich hodnoty podporovat. Izrael musí prosazovat účinnou politiku, zejména pokud jde o konflikt s Palestinci a o sporné oblasti. Kromě toho je mým cílem lidi v Izraeli sjednocovat. Je tu spousta odlišných skupin, ale všichni jsme jedním národem. Je nesmírně důležité všechny nás spojovat. Zvenčí to mnohdy vypadá tak, jako by v Izraeli rozhodoval nejvyšší soud, nikoliv vláda. Jak to chcete jako ministryně spravedlnosti změnit? Nejvyšší soud v Izraeli je nesmírně aktivistický. V minulých 20 letech to byla jakási forma revoluce. Nejvyšší soud přebíral stále více moci a stále častěji zasahoval do vládních rozhodnutí a také do legislativy Knesetu. Jedním z mých hlavních záměrů jako ministryně spravedlnosti je tyto poměry změnit. Prosazuji konzervativní přístup v systému soudu. Dělám to hlavně tak, že jmenuji soudce. Jsem předsedkyní výboru, který přichází v Izraeli s návrhy do soudcovského stavu. Náš právní systém musí brát zřetel na všechny lidi v Izraeli, všechny občany tohoto státu. V období, kdy jsem spravovala svůj úřad, se jmenovala arabské soudce, drůzy, lidi, kteří se přistěhovali z Etiopie a soudce z řad nových přistěhovalců. Ultraortodoxní, zvaní charidi, musí mít také své zástupce v právním systému. Podporuji zblížení s ultraortodoxními a povzbuzuji je, aby podávali návrhy na jmenování soudců a aby se takto stali součástí soudního systému. Doufám, že tam už brzy budeme mít i nějakou ultraortodoxní ženu. V Evropě se ještě stále upřednostňuje řešení o dvou státech jako mírové řešení. Vy toho ale příznivcem nejste. Jak tedy vypadá váš mírový plán pro Palestince? V tomto jsme velice důslední. Nevěříme, že je realistický nějaký palestinský stát mezi Středozemním mořem a Jordánem. Nevěříme, že je to správné řešení pro Blízký východ. Jsme přesvědčeni o tom, že by to byl nefunkční stát. Stáhli jsme se z pásma Gazy a vyklidili tam všechny osady. Všechno, co jsme za to získali, byly tunely k izraelským vesnicím a rakety. Gaza je nyní ve velmi těžkém postavení. Vládne tam teroristická organizace a obyvatelstvo žije v nesmírné chudobě. Při srovnání s Gazou život v Judsku a Samaří kvete. Propast mezi Izraelci a Palestinci je příliš velká, než aby bylo možné ji překlenout. Myslím si, že bychom se měli soustředit na ekonomický smír. Mezinárodní společenství by mělo
pokud o to vůbec stojí, investovat do palestinské ekonomiky, infrastruktury a do společných průmyslových zón. Takové průmyslové parky, v nichž Izraelci a Palestinci společně pracují, již dobře fungují. Podle mého názoru by se měla vláda, když už by chtěla aktivně přispět k určitému zlepšení, soustředit na ekonomický smír. V Německu je požadavek na kvóty pro ženy v politice a na vysokých hospodářských pozicích. Jak je tomu v Izraeli a jaký je k tomu váš postoj? Existuje skupina poslankyň, která usiluje o to, aby se z toho stal zákon. Nepodporuji tato legislativní předsevzetí, ale povzbuzuji ženy, aby se staly součástí parlamentu a vlády. Po každých volbách se počet žen v parlamentě zvyšuje. Dnes jsme přibližně na 25%. Doufám, že co nevidět, dosáhneme 30%. Nerada bych z toho dělala za každou cenu zákon, ale podporuji tyto žádosti a pokládám je za mimořádně důležité. V současné době jsem jedinou ženou v bezpečnostním výboru. Nesmírně by mě potěšilo, kdyby ve vládě a v Knesetu bylo žen více. Velmi děkuji. Děkujeme všem, kteří jste svými finančními dary toto vysílání umožnili. Číslo účtu, které vidíte na obrazovce, je pro ty z vás, kteří chcete tento pořad podpořit. Tento projekt je financován výhradně z darů diváků. To vy rozhodujete o tom, zda bude tento projekt pokračovat. Pokud chcete tento pořad podpořit, přispějte prosím na číslo účtu 107 44 20 43 02 67/0100. Variabilní symbol 111. Za jakýkoliv příspěvek děkujeme. Více se dozvíte na www.wilberforce.cz / v.